Já bych nás chtěl povzbudit dneska Božím slovem, trošku navážu o tom, o čem mluvil Jirka. A mám takový otázku, vždycky je dobré pokládat si otázky, dobré otázky, a na to je důležité dávat dobrou odpověď, ano. Někdy je dobrá otázka, špatná odpověď na to. Někdy je i otázka, na kterou se nedá moc dobře odpovědět, a víme, že i za Ježíšem chodili, obzvláště farizové, chtěli ho nachytat, nebo jiní, a že položili takovou otázku, na kterou Ježíš neodpověděl, nebo respektive odpověděl. Jak odpovídal naopak na otázky, které nebyly úplně rozumné? Proti otázkou. Že dal takovou, dostal otázku a on řekl, já vám to povím, ale vy mi nejdřív řekněte, je-li křest od Boha, nebo není, třeba když se přeli o křest. No a člověk je takový, že ne vždycky umí dát dobrou odpověď. A samozřejmě ne vždycky si dáš i dobrou odpověď do vlastního života. Smysl života, co vlastně očekáváš, co chceš v životě. Ať už jsou to vztahy, rodina, práce nebo prostě tvůj zájem, jaký máš. Samozřejmě pro nás církvi, které věříme, že jsme živou církví a chceme sloužit Bohu, že to je správné, tak je i dobře položit si správnou otázku, jak sloužit Bohu. Na jakém místě má být. Jakým způsobem mám přispět k tomu, aby Boží dílo na slávu Pána Ježíše Krista mohlo jít dopředu. A to jsou prostě dobré otázky. A samozřejmě jsou biblické otázky a jsou dobré ty věci a samozřejmě všechny tyto věci zkoumej z toho, jak Ježíš Kristus odpovídal. Co on nám říkal, co nám doporučil, jaký nám dával vzor. A to jsou prostě důležité věci. A já věřím, a samozřejmě jedna z dobrých otázek je, jestli mám být požehnaný nebo nemá být požehnaný. Jestli má mít úspěch nebo ne. Jestli můj život bude dobrý, jakým způsobem. A to jsou prostě dobré věci, že se zajímáš i o to, aby přišlo požehnání, což je úspěch, ano. Přeložím to, aby jsme tomu rozuměli. Požehnání se někdy jeví tak, jako že to je nějaký svátek, jako jeden den, že dostaneš nějakou výslužku, ale toto není to, o čem mluví Boží slovo. Požehnání je věc, že tvůj život se ubírá dobrým směrem v každé oblasti. Že tvůj život, i kdyby neměl být dobrý přirozeně, že se narodíš do nějaké rodiny, které nemáš dobré základy třeba, nebo rozpadne se rodina, nebo je tam chudoba, kletby a jiné věci. A toto se prostě děje. No tak požehnání je to, že tebe se to nedotkne. Ty z toho vyjdeš. Nebudeš žít tak, jak je ti předurčeno. Jak někdo říká, máme to v genech. Už jsme se nějak narodili. Už tom prostě budeme vyrůstat. Už jsem holt takový. Ale to prostě není dobrá odpověď. Protože Bůh nám dává tu šanci, aby naše životy se pohli dopředu úplně jiným způsobem, než kdyby jsme Boha neznali. Než kdyby nebyl v našem životě. Samozřejmě je skvělé, že jste, a tak jak vás vidím, tak všichni jste velmi intelektuálně vzdělaní a to jste rozumný a všechny tyto věci a to je správné. Ale řeknu vám, proč to říkám. No protože rozumný je, že jste tady a hledáte Boha. To je ta nejrozumnější věc. Že prostě nejenom, že svůj život ubíráš tím směrem, že svůj čas strávíš bez toho, aniž by si hledal Boha. Ale je důležité, aby si hledal Boha. Já samozřejmě k tomu řeknu nějaké odkazy. Takže téma dnešního shromáždění setkání je, že ty jsi požehnaný, máš být požehnaný a že takový podtéma je, že budu mít o pokladech. Jsou poklady. Jsou poklady, které prostě ty, když máš, tak to tě udrží nebo vede k tomu, aby si byl úspěšný. Protože kde máš poklad, tam bude tvé srdce, k tomu se dostanu. Takže jsou různé poklady a samozřejmě, já nevím, když vidíte pirátské filmy, že někde zakopají poklad, pak ho nemůžou najít, tak to často mají i lidi, že někde mají poklad a pak ani neví kde. Mají nějaký zájem a úplně se to vypaří z nich. A to je ten poklad, že prostě je to něco vzácného a teď se to schová, nikdo to nenajde, ale prosím vás, toto si nepředstavuj pod tím, o čem mluví Boží slovo. Protože Ježíš Kristus nechce, aby tvůj poklad byl takový, že ho nemůžeš najít, že ani z něj nebudeš mít úspěch, ani z něj nic nebudeš mít.
To je ve filmech, že pak až třeba za 1000 let někdo najde nějaký poklad, no tak ten vyhrál, že? V tom ve finále. Ale to je film. Ale realita je taková, že ty můžeš mít poklady, které ve tvém životě i otevřeš a které mají velký přesah do tvého života ve všech věcech. A samozřejmě to je věc, ke kterým bych nás chtěl pozbudit, odkud tento poklad pramení. Ale začneme 2. Korinským 4. kapitola, abych jenom nemluvil bez odkazu Božího slova. A tady apoštol Pavel mluví k lidem, neboť nehlásáme sami sebe, nýbrž Ježíše Krista, Pána, a sebe jako vaše otroky pro Ježíše. Neboť Bůh, který řekl, z temnoty ať zazáří světlo, zazářil v našich srdcích, aby osvítil lidi poznáním Boží slávy v osobě Ježíše Krista. Tento poklad máme však v hliněných nádobách, aby přemíra té moci byla z Boha a ne z nás. To je velmi zajímavý odkaz, já mám velmi rád. A víte, jako celé Boží slovo dává vhled do života, do fungování života. Dává vhled do toho, kde pramení smrt, kde pramení život, kde pramení hřích. Dává vhled do toho, jak se dostat k tomu, aby skutečně tvůj život se neubíral ke smrti, ale k životu. Ano, je to skvělý návod k tomu, aby skutečně si na otázky měl správné odpovědi a skrze to, aby si dělal takové kroky, že se to naplní reálně ve tvém životě, protože Boží slovo je živé a mocné. Každý, kdo ho přijme, uvěří tomu, tak má takový dopad do jeho života, že to změní jeho život. Boží slovo mění životy. Boží slovo tě může i dneska prostě změnit takovým způsobem, že prostě se nastartuješ a budeš šťastný, že Boží slovo si přijal svého života. A znovu můžeme vstupovat do této věci. Já jsem přijal Boží slovo do svého srdce, stalo se to mým pokladem. A bylo to nejlepší rozhodnutí, jaké jsem kdy v životě udělal. A od toho plyne požehnání ve všech ostatních věcech, které dělám. A věřím tomu, že vše, na co položím ruku, se zdaří. A neříkám to v tom smyslu, že vždycky prostě, já nevím, že jsem se nikdy neklep kladívkem do ruky, nebo že nerozbila se mi sklenička. To se stane občas, ale tu sebereš střepy a máš požehnání, že koupíš třeba dvě skleničky na to. Jo, příště ten hřebík už správným způsobem, ale nezničí to tvůj život. U někoho je to tak, že se mu rozbije sklenička a zboří se mu celý život, když to přežije. Ale toto prostě ať není na tvém životě. Protože my jsme určeni k požehnání, když jsme uvěřili v Ježíše Krista. Nemáme žít pod mocí tmy, ale žijeme pod světlem. A kde zazáří světlo Kristovo, tam přichází změny. A Ježíš je tím světlem. A dneska máme tolik světla, že někteří si pomalu odsedají tam a já se budu točit takhle, ano. Protože světlo je tak silné, že prostě žádná tma neobstojí. A prostě světlo je Kristovo je silnější. Třeba včera jsme byli na výletě, byl to skvělý výlet, krásný výlet a užili jsme si tolik světla, že na to vzpomínáme dodnes. Ale bylo to krásné. A vypil jsem tolik tekutin, jako za 14 dnů ne. A to je důležitý, protože když zazáří světlo, tak to v tobě dělá chuť se napít. A pít dává život. A je i duchovní, je i duševně se můžeš napít. I tvoje ducha se napije. Náš život nemá být stejný. Stejně strnulý, stejný prostě. A pondělí, práce, je. Úterý, no, to je ještě blbý. Středa už lepší, protože už se blíží konec pracovního týdne, že? A pátek, to je nejlepší den, to je malá sobota, to už skoro nikdo nepracuje, že? A jdeme se napít, jdeme se veselit. No ale ty přece nemusíš jenom v pátek večer se veselit. A v sobotu z toho mít bolest hlavy. A v sobotu to teda doladit ještě jednou. A v neděli si říct, tyjo, no tak to je katastrofa, zítra jdu zase do stejné roboty. Ne, každý den můžou přicházet tyto průniky Božího světla do tvého života. A přichází do našeho života. To jsou ty poklady, které ale ty musíš přijmout. A z nich můžeš čerpat. A tak jako pojďte se poklad, když odevřeš poklad, nějaký fakt poklad, tak tam není jenom jeden kámen, drahokam. Už to by bylo dobré, že? Najít nějaký dobrý drahokam.
Ale obvykle to je, že tam je spoustu drahokamů, spoustu mincí zlatých, co můžeš brát znovu a znovu a znovu a znovu. A chci ti říct, že Bůh dává nevyčerpatelnou studnici pokladu a mincí boží lásky do tvého srdce. Že to prostě je věc, že Bůh je neomezený v tomto, my ho omezujeme. Naše srdce omezuje Boha. Naše víra omezuje Boha. Samozřejmě to, v jakém žijem kultuře a tak dále. To jsou všechno vlivy, které pomalují, zastavují někdy to, aby boží moc mohla ještě ve větší slávě a moci fungovat. Ale proto hledáme Boha. Proto jsou bohoslužby každý týden. Proto se nemodlím jednou týdně, ale každý den se modlím. Každý den hledám Boha. Každý den ho chválím. I když se necítím úplně nejlíp. Každý, prostě máme třikrát v týdnu nějaké setkání, kde hledáme Boha. A samozřejmě i ty ve své rodině, nebo kde jsi, co děláš ve své práci, ráno nepracuj bez toho, aniž by si hledal Boha. Aniž by si prostě řekl, Pane Ježíši, děkuji ti za život. Děkuji ti za to, kým jsem. Děkuji ti za moji budoucnost. Prosím tě, pomož mi. Vem ode mě situace, ve kterých si nevím rady. Pomož mi správně klepnout kladívkem, když to tak přeženu. Nebo doktorům správně říznout do těla. Tam je ještě důležitější se modlit. Prostě to jsou věci, které všechno, co děláš, ať je na tom boží sláva. Protože je napsáno, jak jsme to říkali, že my nehlásáme sami sebe, ale hlásáme, že Ježíš Kristus žije a on mění naše životy. A naše životy, ať jsou na jeho slávu. Protože tma už skončila, nebo respektive tma existuje, ale ve tvém životě ta moc tmy už je poražena díky Ježíši Kristu. A to je ta moc. A tady to pokračuje. Tady vidíš, tady je napsáno, že my jsme se stali dokonce otroky, nebo služebníky, záleží, jak ten překlad je, ale to je služebník, to je prostě oddaný služebník Ježíše Krista. Ale to je radostné oddání se. To je to nejlepší otroctví. Slovo otroctví je hrozná věc. Otroctví prostě existuje a je to hrozná věc. Ponižování lidí, hrozný věci. Chudoba, nemoci. To nejsou dobré věci. Ale je jedno otroctví, které je dobré. A to je sloužit Ježíši Kristu. Nebo přijmout ho do svého srdce. A svůj život spojit s následováním jeho. Proto budujeme tuto církev, proto se scházíme, proto tam, kde žiješ, tam, kde jsi. A toto nikdy nevymizí. Ne, ty jsi vyvýšený, ale Ježíš Kristus se tě vyvýšený. A někdy to je fráze. Ale ty jsi to mě taky použitek, to není, že ty bys byl mimo. Někdo to tak podává nábožensky, že to já ne, to pán. No ale když ty tam nebudeš, tak pán tě neveme za tu ruku. My musíme jít k tomu, aby jsme přijali boží slovo a toto, aby něco vykonal v našich životech. Takže na tom taky neseš svůj podíl. Ale bez toho, aniž by tam byl Kristus, se to stejně nepodaří. Ty máš podíl na tom požehnání, které máš a to, co činíš, obrovský podíl. Bez tebe to Bůh neudělá. A proto tady je řeč o tom, že Pavel říká, v našich srdcích zazářilo světlo, které úplně porazilo temnotu. Ano. A to světlo ve tmě svítí a tma ho nepohltila. A to je důležité, aby dneska si odešel, aby si měl tu jistotu, že tma je silnější než světlo, ale světlo je silnější než tma. Ježíš Kristus je silnější než hřích. Ježíš Kristus je silnější než zlí duchové. Nebo moc satana, o kterém mluví boží slovo. Ježíš Kristus je silnější než věci, o kterých ty teďka nemáš tu schopnost pochopit, co máš dělat ve všech oblastech. Ale Ježíš to ví. A on ti dá moudrost a sílu. A kolikrát se mi prostě v životě stalo, že jsem si řekl, tak to jsem myslel, že ani nedokážu, neprojdu tím. Ale modlil jsem se za to a pak to bylo kolikrát tak snadné. Víc, než jsem se toho bál. Protože strach ti veme to, aby... Strach je tma. Strach je obrovská tma. Není to tak dlouho, myslím, že zde jsme o tom mluvili, že co působí strach. Děsení. Co to působí v životě člověka. Není to dobré. Ale proto jsme přijali Krista v našich srdcích, aby jsme prolamovali tyto strachy, aby jsme měli poznání Boha
A znovu zopakuj, království Boží je spravedlnost, pokoj, radost ve svatém duchu. A toto ať se naplní v tvém životě. No a když teda mluvíme o tomto odkazu, tak vidíš, že jsme poznali slávu v osobě Ježíše Krista a pokračuje to. Tento poklad máme v hliněných nádobách, aby přemíra té moci byla z Boha a ne z nás. A to je velmi krásné a dobré se u toho zastavit, že my jsme ty hliněné nádoby. Člověk je obrovský křehká bytost. Zároveň obrovský silná. Ale život je křehký. Prostě naše těla jsou prach. Prach seš, prach se obrátíš, ale prosím vás, ne, že teďka budeš přemýšlet nad tím, že jsi jenom hliněná nádoba. Toto udělali v Číně, myslím, ne? Nějaký císař. Neměli dostatek bojovníků. Tak vyrobili hliněné bojovníky, které ale nikdy nepoužili, protože hliněný bojovník nemůže vítězit, že? Ale našli je, je to jeden z divů, myslím, světa, nebo jedna z věcí, jsou to tisíce bojovníků. Skvělé na tom je, že každý je kus jiný, že nejsou stejní, že si dali tu práci a byli jiní, ale zůstane to hliněnou nádobou bez života na pořad. A to nemá smysl žádný. Ta hliněná nádoba má smysl jedině, když je v ní život. Není to tak? A o tom mluví Boží slovo. Že i v nás něco je. A buď tam ten poklad je, a když tam je ten poklad, tak máme obrovský předpoklad toho požehnání, obrovský předpoklad úspěchu, obrovský předpoklad požehnání i jako církev ve službě druhým lidem. Protože je tady zaslíbeno, že ta přemíra moci, pojďte se, Ježíš Kristus je syn Boží. Je to prostě Boží osoba. A on se nastěhoval do tebe. Skrze závdavek svatého ducha, které jsme získali. Skrze víru, skrze živé Boží slovo. To Boží slovo je mocné. A myslím, že Jirka to říkal, že řekl to dobře, že je rozdíl mezi zvířetem a člověkem. Právě ten největší rozdíl je, že ty něco přijmeš a můžeš o tom mluvit, můžeš stvořit ty věci, můžeš je vykonat. Zvíře působí pudově. Oni mezi sebou, psi si rozumějí, že? Samozřejmě lidi rozumějí psům, to je jasný, oni štěkají, ví přesně, co potřebujou. A když někdo má zvířata, tak už jim my rozumíme svému psu, co chce. No? Každý ráno bouchá na dveře, chce najíst. Nemusí mluvit, prostě on si packou do dveří takhle. A když už jako vůbec neví, tak se otočí a jak kůň kope takhle do dveří. A to pak jako už si říkám, tyjo, on fakt má hlad, vy jste mu nikdo nedali. Takže my si to přihazujeme k horkej brambor, kdy jim dá najíst, že? No, samozřejmě jako otec rodiny krmím hlavně já potom v finále. Ale prostě je to zvíře a je to fajn a tě požehnané tvé zvíře, o tom jsem mluvil minulé, co požehnané všechno, co činí. Ale jenom do člověka byl vložený duch života, aby měl tvořitelskou schopnost. I v jiné oblasti, než jenom rozmnožování. Ano? A toto do nás vložil Bůh. A samozřejmě lidi, kteří nemají Boží slávu, tak můžou spoustu věcí pokazit. Vidím si prostě, jak se lidi vraždí, jak prostě i pohledem se jsou schopni zavraždit. Slovem, třeba vůdu praktiky existují, šamanské praktiky existují, čarování existuje, zaklínání existuje. A jim dosledujete UFC, ale asi nikdo, tak teďka toho, tak ten náš bojovník bojoval proti jednomu bojovníkovi, který je z indiánského kmene a on ho prosil, aby nepoužíval šamanské schopnosti, protože ví, že je má. Protože to mu věří, že je má. A poprosil ho, aby bojoval bez těchto šamanských schopností. Ale proč on by to dělal? Proč by opustil svoji sílu? To je problém toho našeho bojovníka, že nenašel sílu někde jinde. Správě měl říct svým jménem Ježíše Krista, žádný šamanský schopnosti. Nebudete mít právo působit v mém životě a třeba by je vyhrál. Takhle prohrál. I s šamanskýma schopnostmi. To existuje prostě. Skrze slova, skrze jiné věci. Ale my, když se bavíme o křesťanství a bavíme se o Boží moci, tak tady je napsáno, že tento poklad máme však v jiných nádobách, aby přemíra té moci byla z Boha a ne z nás. To znamená, že v Božím slově ve víře Ježíše Krista je obrovská moc. To je dokonce přemíra té moci. Proto by žádný křesťan si to neměl nechat pro sebe. Proto církev si to nemá nechat pro sebe. To je jako když něco jíš,
nadmeš se, tak prostě to není dobré. Musíš to taky vydat někde potom. A Boží slovo to spíš. Proto chceme, aby ostatní zažili tu přemíru Boží moci. Proto i nás Pán povolal, aby ve jménu Ježíše Krista jsme vyháněli démony, ve jménu Ježíše Krista, aby jsme se modlili za nemocné, ve jménu Ježíše Krista, aby jsme pozbuzovali lidi, ve jménu Ježíše Krista, aby jsme i pojmenovali hříchy hříchem, smrt je smrtí, život je životem, a že jsou jenom dvě cesty. A jenom jedna cesta vede k Bohu a ta cesta je Ježíš Kristus. On je ta cesta, pravda i život. A skrze něj máš požehnání. Ale je důležité, jestli tato věc je pokladem ve tvém životě. Jestli je to pokladem i dnes pro tebe. Nebo jestli to bylo pokladem pro tebe, jenom když jsi uvěřil před nějakou dobou. Každý den znovu a znovu. V tom je to skvělé, že Svatý Duch je teď tady. Teď tě chce, jeho přítomnost byla ve tvém srdci, ve tvém životě. A to je prostě důležitý zítra prostě, že Boží přítomnost může růst ve tvém životě. Známost Boha může růst ve tvém životě. Proto kde je poklad, tam bude i tvé srdce. Takže pojďme do Lukáše, ještě pár, mám asi dva odkazy. Samozřejmě nebudu dneska dlouze mluvit, jsme venku, budeme mít i obecenství spolu, ale myslím si, že když jsem se modlil, že tento odkaz mě tak přistál v srdci, abych o něm mluvil, pokladně přistál v srdci odkaz Božího slova a je to důležité. Lukáš 12. kapitola, 31. verš až 34. To jsou všechno známé odkazy a jsou skvělé. Ale je dobré dobře pochopit. Hledej však jeho království a toto vám bude přidáno. Neboj se, malé stádečko, neboť vašemu otci se zalíbilo dát vám království. Prodejte svůj majetek, dejte almužnu, udělejte si měšce, které nevyčerpatelný poklad v nebesích, kde nepřichází zloděj ani neníčí mol, neboť kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Amen. Vidíš, navážu na to, o čem jsem mluvil, když hledáme Boží království a tam předtím je řeč o materiálním zaopatření, o jídle, o oblečení a tak dále, ale když hledáme Boží království, toto, na jiném překladě napsáno, toto všechno vám bude přidáno. Myslím, že to je v Matoušovi. Toto všechno vám bude přidáno. Takže hledáš Boží království a toto všechno, ty potřeby ti budou přidány. Materiální zabezpečení, zdraví, vize, chuť do života, správné rozhodnutí, moudrost. Já mám rád takové ty náhody jako náhody. Chápeš, že náhoda existuje a neexistuje. To znamená, že někde přijdeš a říkneš, to je náhoda. Třeba já jsem šel ke kamarádovi s videokazetou v 91. roce. Šel jsem vyměnit jeden akční film za druhý akční film. Přijdu tam náhodně vyměnit akční filmy a odejdu jako spasený člověk. Je to náhoda? To není náhoda. Nemusel jsem mu říct, že jsem byl vyvolávat duchy předtím. To taky nebyla náhoda. Ani to, že mě ten duch řekl, že zemřu ten den, to taky nebyla náhoda. Ani ten strach, jako ten náš bojovník z vůdu praktik jsem prožil, to taky nebyla náhoda. Protože jsem pochopil, že duchovní moc je skutečně moc. A že když na ní nemáš odpověď, tak nemáš, jak to vyřešit. Ale Ježíš Kristus je tou otázkou na vyřešení každého duchovní moci, protože v Ježíši Kristu je vítězství nad mocí toho zlého. Amen. Protože on porazil satana, jen je králu krála, pánu pán. Sedí po pravici otce a přimlá se i teď za nás. Přimlá se i za Hradec, za místa, kde žijeme, za nás. Má radost toho, že jsme na tomto místě. To dělá Bohu radost, že se káže Kristus, že se káže evangelium. To dělá Bohu radost, že ty jsi takový, že přijdeš a modlíš se k němu. Bohu to dělá radost. A když Bohu něco dělá radost, tak ti to chce dát prožít. Tak chce, aby radost přišla do tvého života. Ale dělá to radost tobě? To je otázka. Proto kde je poklad, jak je to tady napsáno? Neboť kde je váš poklad, tam bude vaše srdce. To je zajímavý. Tam není, kde je srdce, tam bude poklad. Ale kde je poklad, tak dá se to ještě doplnit, tam přiloží své srdce.
Když pro tebe bude něco nejcennější poklad, já nevím, nějaký člověk, práce, nějaká zábava, a bude to pro tebe ten poklad, tak to vstoupí do tvého srdce a to určuje náš život. A takže tam, kde je poklad, tam přiložíme srdce. Já jsem přiložil srdce k Božímu království, ale to není, někdo řekne, no, tak ty se jenom modlíš, jenom přežení. Ne, tak samozřejmě, že dělám jiné věci, třeba postavili jsme dům, chodil jsem do práce, splodil jsem syna, zasadil jsem strom a tak dále. Buduju vztahy, jdeme občas, já nevím, jdeme na výlet včera, mládež jede na lodi, my jdeme tam, potom přijdeš domů, vykoupeš se, žiješ normálním způsobem, ale přesto je důležité, kde je tvůj poklad, tam je tvé srdce. To znamená, když Kristus je tím pokladem, tak všechny ostatní věci budou požehnané a dá ti sílu, aby si prošel každou zkouškou, protože on nám zaslíbil, že všechno nám bude přidáno. Kdo chcete se mnou, pojď opakovat, protože skrze slova se to děje. Já věřím Boží království. Stal jsem se Božím dítětem, protože věřím v Ježíše Krista. A proto všechny věci, které potřebuji, mě budou přidány. Už mě jsou přidány. A víc mě jich bude přidáno. Na slávu Ježíše Krista. Amen. A to je dobrá zpráva. Takže někdy přemýšlíme, jak udělám to, jak udělám zkoušku to, jak budu tam. Jako by jsme vynechali Boha. Ve čtvrtek jsem o tom mluvil. David, velmi oblíbený Boží muž, tak do té doby, kdy hledal Boha a modlil se, tak Bůh mu odpovídal a třeba ten boj proti nepříteli, on věděl, co má dělat. Měl odpověď, jdi tam, udělej to a to. A udělal to. Po druhý mu řekl, tam nechoď, obejdi to. A Bůh se mu představil jako pán průlomu. Baal Perasim. Že on dává průlomy. Takže on, kde šel David, a modlil, když se modlil, a poklad jeho, Bůh byl jeho pokladem, tak měl průlomy. Průlomy. To je dobré slovo. Měj průlom. Měj průlom i tam, kde nemůžeš projít. V té skalní strži se udělala mezera, aby mohl projít. Průrva. A to je důležité, ale potom se stala věc, že poklad dal jinam. A to jsme mluvili o tom, že místo, aby se modlil, tak chodil nahoře po své terase a koukal, co ty ostatní. A úplně čistě náhodou, a před chvíli jsem říkal, jak je to s tou náhodou. Čistě náhodou viděl Bečebu. A čistě náhodou Bečeba byla nahatá. A čistě náhodou ji pozval k sobě domů. Úplně náhoda to byla. A čistě náhodou spolu zřešili. A čistě náhodou potom úplně se rozpadla jeho rodina. Ne, bylo to, že jeho poklad se stal něco jiného. Že jeho srdce už nebylo při tom. A to je prostě, to, ať se ti nestane. Ať ten poklad, který máme v hliněných nádobách, kde je ta přenesmírná moc, ať tento poklad je stále, ať tvé srdce je při evangeliu, je při Božím slově, je při tom, že jsi stál služebník, otrok Pána Ježíše Krista. Amen? Je to tak? Udělejte si měšce, které nevětší, nevyčerpatelný poklad, vidíš, nevyčerpatelný poklad v nebesích. Není to skvělý, Radku? Něco nevyčerpáš. A ty to vyčerpáš hodně určitě. Ne, já to vyčerpám hodně. Každý potřebujeme čerpat. Radost, lásku, pokoj, usmíření, zaopatření pro děti a jiné věci. Stále potřebuješ čerpat energii, chuť do života, sílu proti strachu, moudrost. A tato nevyčerpatelná studnice Boží moci je přímo ve tvém srdci, pokud jsi učinil evangelium pokladem ve svém životě. Amen.